budeme řešit dneska strašně zajímavý případ. Na rovinu říkám, nevím, jestli mám napsaný dobře to jméno Shannon Watts, protože všude jí píšou jinak. Někde jí píšou, že první dvě no jsou jako dvě a potom teprve jedno. Někde to je tak, jak to mám já, někde tam mají O místo A, prostě nevím, je v tom bordel, nevím jak absolutně, jak se ta ženská jmenuje. Nicméně, myslím si, že to mám napsaný dobře, mám to napsaný tak, jak to píšou ve většině případů. Jo, takže pokud byste to někde našli v nějaký jiný alternativě, tak se omlouvám, ale snažila jsem se to napsat co nejlíp jsem mohla. Masakr ve smyslu, že by to bylo nechutný, je to spíš masakr ve smyslu toho, že... Jak to vám říct? Že je to až neuvěřitelný, asi řekněme tak. A mě by zajímalo, jestli ten příběh totiž znáte. Jmenuje se to, nebo ten příběh je hodně známý po světě jako příběh Rodina odvedle, respektive americká vražda Rodina odvedle, tak je to vlastně uvedený i na Netflixu. A já ten příběh znám už delší dobu, on je teda z roku 2018, takže to není o tom, že bych ho znala jako nějak ultra dlouho, ale znám ho vlastně od začátku, co se řešil. Ale teď jsem narazila, vlastně jak byly velikonoční svátky, tak jsem narazila na Netflixu na dokument právě o této události. A úplně jsem si vzpomněla na to, jak je ten příběh vlastně hroznej, ale zase mě to vnitřně jako hrozně naštvalo. A říkala jsem si, že to musíme zpracovat, tady ten příběh, protože si zaslouží, aby o tom jako lidi věděli, co se jako dělo a jak to vlastně dopadlo a tak podobně. A ten případ se vlastně točí okolo Chrise a Shannon Watts, nebo Wattsový, s tím, že to bylo samozřejmě jako manželský pár primárně. Já vám tady ukážu jejich fotku, abyste i pochopili třeba, proč se jim říká Rodina odvedle, protože oni byli fakt jako krásná mladá rodina, musím říct, že Shannon je opravdu jako hezká ženská, Chris je vlastně ve výsledku taky hezký chlap, mě třeba osobně někoho hrozně připomíná a mám takový lehký podezření, že je to můj šéf v práci, který prej občas tady ty streamy sleduje jen tak jako, jako bez účtu, takže zdravím, ale trošku mi jako připomíná. No a mají samozřejmě dvě dcery, Belu a Cici, takže opravdu třeba na téhle fotce je to taková jako kouzelná rodinka, myslím si, že jim to hrozně sluší. Jak jsem teda říkala, tak tu rodinu tvořili Shannon, které bylo 34, dcery Bella, to je čtyřletá, to je ta starší holčička, to je vlastně tahle sta, a Celeste, který říkali Cici, to je tady ta menší holčička, a Chris, otec samozřejmě rodiny. No a abychom si to vzali tak nějak jako nejdřív řekneme nějakou charakteristiku a pak to budeme brát od začátku, jak se to přihodilo. Ten příběh není úplně složitý, netrval nějak dlouho, ale je tam strašně moc důležitých momentů, který si prostě musíme říct, aby to jako dávalo smysl, aby to do sebe jako zaklaplo. Shannon byla v 15. týdnu těhotenství a čekala s Chrisem vytouženého chlapce, protože právě měli dvě dcery, takže konečně to měl být chlapeček, oba se na něho moc těšili. Shannon ta byla opravdu šťastná jako od začátku a Chris údajně chtěl vždycky syna, takže byli rádi a dokonce už vlastně v tom 15. týdnu, což si dobře počítám, tak je před koncem 4. měsíce, už měli pro chlapce jméno a měl se teda jmenovat Nico, takže i tohle to jméno proběhne. Chris a Shannon se potkali v roce 2010 v Severní Karolíně. Pro Shannon to nebylo první manželství, ona už byla vdaná předtím, ale rozvedla se. Pro Chrise to měla být jako první manželka. No a to seznámení vlastně proběhlo přes Facebook, kdy oba dva ještě teda bydleli v té Severní Karolíně a Chris požádal Shannon o přátelství. A ona si v tu dobu procházela neúplně hezkým obdobím, protože jí diagnostikovali lupus, navíc byla po tom rozvodu. Takže ona sama říkala, že vlastně přijala tu jeho žádost o přátelství v podstatě jenom kvůli tomu, že si řekla, jo, tak v pohodě, stejně se nikdy nepotkáme, tak jako můžeme si napsat, stejně ho neznám, dobrý, jako nic z toho nebude. No nicméně, jak si prostě psali, tak se nakonec jako dali dohromady. No a Shannon sama prohlásila, že je to nejlepší, co si jí kdy v životě potkalo, nebo co se jí stalo, že vlastně toho Chrise potkala a dali se teda dohromady s tím, že ona toho Chrise hodně jako opěvovala od začátku, že se jako staral o tu rodinu, že vydělával ty peníze, že jako zaopatřoval a tak dál, takže on byl taková ta fakt hlava rodiny, jakože fakt hlava rodiny.
No a tak se 3. listopadu 2012 přestěhovali, teda vzali, nejdřív se vzali a pak se přestěhovali do Colorada a tam se rozhodli založit rodinu, jenomže to nebylo tak úplně jednoduchý, protože Shannon právě skrz ten lupus měla problém s otěhotněním a dokonce jí říkali, že zřejmě nebude mít žádný děti. Ale nakonec se teda podařilo, jak vidíte, tak vlastně otěhotněla dvakrát s holčičkou a potom ještě byla těhotná po třetí přímo teda ještě s tím chlapečkem, který se teda bohužel nenarodil. Ale podařilo se jí otěhotnět a to hned několikrát. První dcera byla Marie Watt, se jim narodila 17. prosince 2013 a v tuhle tu dobu si taky koupili nádherný dům s 5 ložnicemi, takový jako na předměstí. Fakt jako pěkný takový ten americký sen, moc pěkný barák. Někde kolem toho roku 2015 tak Shannon znovu otěhotnila, no a protože věděli teda, že druhý dítě bude jako velká finanční zátěž, tak v červnu roku 2015 vyhlásili bankrot, v podstatě jakoby insolvenci, protože tam byl velký problém s tím, že ten dům stál 400 tisíc dolarů a oni to prostě nezvládali, jejich měsíční příjem byl zhruba plus minus 5 tisíc dolarů a oni nějakých 4800 nebo kolik měli ty náklady, takže fakt to jako nezvládali a vyhlásili teda bankrot s tím, že v tu chvíli si jich dluh stal soudně nevymahatelný a byli teda chráněni před exekutory. Nevím úplně, jak tohle to jako funguje, ale takhle je to prostě všude udávaný, že jako by se v podstatě zbavili těch dluhů, nebo jestli byli jako nějak zmražený na nějakou dobu a pak se měli odmrazit, to nevím. Ale udává se to tak, že teda dluh byl soudem určený jako nevymahatelný. To je všechno. Chris v té době pracoval v ropné společnosti, a Shannon pracovala jako personální v nemocnici. A právě teda, jak jsem říkala, tak čekali to druhé dítě, tu Cici, která se narodila teda 17. července 2015. A oni v tu dobu vydělávali dohromady zhruba nějakých 80 tisíc dolarů ročně, což je prostě jako na Ameriku fakt málo, zvlášť když měli splácet teda takovouhle hypotéku. Takže s tím museli něco dělat. Ta finanční situace se postupem zlepšila, protože Shannon začala vydělávat z domu a vydělávala dokonce víc než Chris. Dokonce jsem někde četla, že ona sama pak vydělávala zhruba nějakých 80 tisíc dolarů ročně, což jako na jednoho člověka zase není tak jako málo, jo. Takže se jí opravdu dařila. A vydělávala vlastně prodejem doplňků stravy a takových jako potravin. A bylo to takový jako pyramidový schéma. A mě to připomíná, v Česku se takhle určitě prodává eBay, nevím jestli s ním máte někdo zkušenost, já jsem tam odsaď párkrát něco kupovala jako od známýho, co to jako prodávali, ale vím, že se takhle prodává eBay, určitě se takhle prodává Tiande a nějaký to černý Eurona, nebo jak se jmenuje, ty čistící prostředky, tak fungují v podstatě jako na podobném principu. Takže byla v takovémhle jako obchodním řetězci tady těch jako obchodních zástupců. No a právě tím, že teda začala prodávat tady ty produkty, které vlastně měla sama nějak jako vyzkoušet samozřejmě a prezentovat, tak začala být o hodně víc vidět, byla hodně aktivní na Facebooku, kde právě propagovala svoje produkty, točila tam videa, točila tam jako jejich život a podobně a byla taková, jako kdyby influencerka první generace bych to nazvala, jo, že jako nefungovala na Instagramu, fungovala na Facebooku, protože Instagram to máme 2015, takže Instagram v té době jako byl, ale ještě jako nefungoval úplně tak, jak si to jako představujem. Takže fungovala na tom Facebooku. A já vám tady ukážu třeba nějaký jejich jako domácí videa, nebo jakoby prostě ty videa, který Shannon točila na ten Facebook a který tam dávala, jo, protože ona tam fakt dávala, točila ty děti. A kolikrát třeba psala tomu Chrisovi, že jako napiš mi, až budeš u dveří, chci natočit jako holky, jak budou reagovat a tak. Takže takovýhle videa byla tam prostě jako dává, zjela na tu svoji rodinu, hodně mluvila o svém zdravotním stavu a tak. Takže tak. Jako tom video má 7 minut, já vám ho tady pouštět nebudu celý. Takhle točila prostě třeba děti doma. You guys might get dizzy here.
dost často tam fakt mluvila i o sobě, o svém zdravotním stavu, o vztahu s tím Chrisem, jak to jako mají, že ho má jako ráda a tak. CC's enjoying it. Tohle je strašně dlouhý, jak tady běhne furt do kolečka. Je to, až jako bych řekla, hrozně prazvláštní. Proč vypadl zvuk? Nevím, tam bude asi něco licencovaného. Nicméně pro to, abyste jako pochopili, jak fungovala, tak si myslím, že jako asi dobrý. Jde o to, že opravdu to byla taková, jak kdyby jako rodinná influencerka do toho tam házela ty svoje produkty. Mně to třeba přijde jako hrozně zvláštní dávat tady ty věci na Instagram nebo na Facebook. A dává tam fakt jako hodně věcí, fakt jakože o tom zdravotním stavu a o tom Kristovi. A ona právě dřív mluvila o tom, jak je vděčná toho, že no, vděčná, že ten Chris jako živí tu rodinu a tak. A potom, jak začala vydělávat víc než on, tak samozřejmě ho přestala takhle jako vnímat jako toho živitele. Takže tam byl jako docela problém. Shannon teda díky práci, nebo kvůli práci hodně cestovala. A to jak na pracovní cesty, tak na různý školení a na nějaké jako výlety, že těm lepším prodejcům ta firma jako platila i nějaký jak kdyby dovči. A byla pryč hlavně o víkendech, no a o děti se staral Chris samozřejmě. No a na některé ty výlety od práce jezdili teda komplet všichni, ale to se nestávalo moc často, právě většinou jezdila Shannon a ten Chris zůstával s dětma doma. No a dostáváme se k tomu, že údajně Chrisovi vadilo, že najednou jeho žena vydělává víc než on, protože do té doby Shannon teda obdivovala Chrise jako toho živitele té rodiny. No a najednou to byla ona, kdo živil tu rodinu, takže to celé se jako takhle zhroutilo jako domeček z karet. No a dostáváme se přímo jako k případu. 10. srpna 2018 se Shannon vydala opět na pracovní cestu, tentokrát do Phoenixu, a o děti se staral přes ten víkend Chris. Tady je ještě důležitý říct, že zhruba 5 týdnů před touhletou dovolenou, nebo pracovní cestou řekněme, tak byla Shannon u svých a u Chrisových rodičů v Severní Karolíně. Byla tam na 6 týdnů s dětma sama a Chris měl přijet na ten poslední 5. týden. A psala svým kamarádkám právě, že je to napřed, že ten Chris si jako hrozně odcizil a že neví jako co má dělat, že se ho snaží vlastně zbalit, aby se s ním jako vyspala, ale on, že ji jako odmítá a že teda jako asi někoho má, a prostě to řešila s těma kamoškama. Ty zprávy třeba v tom Netflixu, no, nebo na tom Netflixu v tom dokumentu normálně jsou, i to, co třeba psala tomu Chrisovi, říká, hej, co se děje, proč jako si nepovídáme, a on píše, hele, to nemá s náma nic společného, prostě jsem unavený a tak dále a tak dále. Takže nějaká krizička tam jako před nima, nebo tam mezi nima byla před tímhletím incidentem. No a 10. srpna teda Shannon odjela do toho Phoenixu, byl to jako pátek. A 13. srpna 2018 se Shannon z toho víkendu vrátila domů. Vrátila se kolem 2 hodiny ráno, tohle je prokazatelný, oni měli na baráku zvonek vlastně s kamerou, takže bylo vidět, že teda kolem 2 hodiny ráno ona vyšla do toho domu. Vešla dovnitř a to bylo naposled, kdy byla spatřená živá. 13. srpna, to znamená vlastně ve 2 ráno přijela a ráno, jakože třeba v 9, byla objednaná na kontrolu s miminkem, protože právě byla zjištěná nějaká odchylka, že jako mělo nějaký nepravidelný dýchání to miminko, ale nedorazila, což bylo opravdu divný, protože platila za dobrou mámu, zodpovědnou, byla schopná si přizpůsobit veškerý aktivity tak, aby stíhala všechno, co má domluvený. Takže to, že nedorazila k doktorovi, zvlášť s miminkem, na který se tak strašně těšila, tak to bylo jako opravdu divný. Takže se to začalo řešit. To ráno, toho 13. srpna, se s ní taky snažila spojit její kamarádka Nicole, která jí právě vezla domů. Jo, tam ještě byl nějaký incident, že na to letiště pro ní měl přijet ten Chris, jenomže on usnul, takže jí psala SMS-ku, hele, budu mít zpoždění, a ona ne, dobrý, mě vezme domů Nicole. Takže Nicole jí odvezla domů a ráno se s ní snažila spojit. No, jenomže to bylo divný, protože Shannon normálně jako zvedala telefony, odpovídala na SMSky, na zprávy a najednou nic. A bylo to tak, že jí napsala třeba o 8, 9, 10, o 10:30, hele, jako co je s tebou, sakra, už jako potřebujeme něco vědět. A furt nic, nebrala jí telefon. Tak se zvedla a jela k ní domů. A říkala, že o ní má strach, protože právě při té pracovní cestě jí nebylo úplně nejlíp. Nejedla, nepila. Říkala, že jako
jí fakt není dobře, takže měli strach, aby sebou někde jako nešvihla. A zazvonila teda u nich doma ta Nicole a jak jsem říkala, oni měli zvonek s kamerou a byl dokonce nějak propojený přes Wi-Fi. Takže to fungovalo tak, že i když jako nejste doma, tak u toho zvonku vidíte, kdo tam je a můžete mu odpovědět. Takže ona vlastně zazvonila doma, ale ten v úzovkách telefon nebo u toho zvonku jí to zvedl Chris, který byl v práci. A ona tomu Chrisovi řekla, že má teda o Shannon strach, protože jí nebere telefon. Chris jí řekl, že je teda v práci, ale že strach mít nemusí, protože Shannon šla s dcerkama ven si hrát. No ale to se Nicole nepozdávalo, protože u domu bylo to Shannonino auto i se sedačkama těch holčiček. No a že by šla pěšky, těhotná, ještě když jí nebylo dobře a někam bůh ví kam s malejma dětma, to bylo fakt nepravděpodobný, takže se to začalo řešit. No a tak Nicole zavolala na policii, že hele, tady něco smrdí. Policie dorazila, z toho právě už jsou i ty záběry. Začala zvonit, ale nikdo neodpovídal, klepali, nikdo neodpovídal. A snažili se jednat fakt rychle, protože si mysleli, že ta Shannon tam jako skolabovala, takže oni fakt mlátili do těch dveří a doufali, že ty holčičky, jak jsem říkala, 3 a 4 roky, že si toho třeba všimnou a že třeba otevřou ty dveře. No, ale nic nefungovalo, takže teda zavolali tomu Chrisovi. Tomu ten policista řekl, že by potřeboval vědět kód od garáže, aby se jako dostali dovnitř, protože oni by sice mohli vypáčit dveře, ale prostě musíte mít svolení od toho člověka. No a Chris řekl, že ten kód od těch dveří, jako od těch vrat garážových, nefunguje, ale že už je na cestě domů, že bude doma za 5 minut a že pustí všechny do baráku, že jako jede z práce. Co bylo ale lehce divný, takže nepřijel za 5 minut, nepřijel ani za 10 minut, ale přijel až za 3/4 hodiny. A všichni tam na něj čekali, čekali tam policajti, čekala tam ta Nicole, všichni prostě strachy bez sebe. On řekl, že přijede za 5 minut a přijel za 3/4 hodiny. Což jako už od začátku bylo takový, že to je trošku divný. No a když teda Chris konečně dorazil, tak se choval strašně divně a to auto zaparkoval před domem. Místo toho, aby hnedka běžel jako k autu, tak nejdřív to auto obešel, otevřel sedadlo spolujezdce, z toho auta něco vyndal, pak otevřel tu garáž, která přišla otevírat prostě jenom klíčem. A místo toho, aby hned šel otevřít dveře, tak tam bylo ještě druhý auto v té garáži, tak v té garáži otevřel to auto, něco do něj dal, zřejmě to, co bylo v tom autě předtím. Prostě něco přendal z auta do auta. A pak teprve šel dovnitř a šel jako zevnitř otevřít dveře do toho domu. Co je jako lehce divný, že ty dveře otevřel až po minutě a 15 vteřinách, což na to, že ty dveře jsou hned vedle sebe, tak to teda jako je docela dlouhá doba. A očividně v tom baráku něco dělal, než jako otevřel. A není prostě jasný, co dělal vevnitř. No a když otevřel, tak ještě prohlásil, že teda na stole ležel manželčin mobil a předal ho policii. Klasika, nebylo v Česku. Ty velkolikých aut měl? Měli 3, já jsem dobře pochopila. Jedno měla Shannon, to bylo to, co parkovalo před garáží a byly tam ty sedačky. Jedno měl on v práci, se kterým vlastně přijel, a jedno bylo zaparkovaný v té garáži. Nevím, jestli to byla nějaká víkendovka. Nebo jestli měl třeba v práci firmní auto. Jestli to bylo v té garáži jako jeho a on měl firemní, těžko říct, ale byly 3, jestli jsem se dobře dopočítal. No a předal teda ten manželčin mobil a ještě nahlásil, že chybí dečky, nějaký jakože dětský dečky, se kterýma ty holčičky usínaly a bez které bych prostě neodešly, protože bez nich nemohli usnout a že spali jako i po obědě a prostě ty dečky nosily furt u sebe a že tam prostě nejsou. V tom domě taky našli kabelku, a Shannoninu a v ní teda léky jak pro Shannon, tak i pro děti, což teda taky bylo divný, že za prvý odešlo by bez mobilu, ale s dečkama, takže teda to vypadá, že na deal, ale zas bez léků pro sebe a pro holky, takže jako celý trošku zvláštní, jo? A mezi tímhle s tím, co teda ta policie byla jako vevnitř, tak sousedi zkoumali záběr z kamer, který zabírali právě i kus těch vodcových jako pozemku. No a na záznamu bylo jasně vidět, že jediný, kdo ten den opustil dům, byl pouze Chris. A o tomhletom sdělení policii informovali ty sousedi a informovala o tom vlastně i ta Nicole. Ta Nicole to dokonce řekla i tomu Chrisovi a bylo na ní vidět, že mu absolutně nevěří, protože mu pronesla nebo řekla mu něco ve smyslu: sousedka tvrdí, že jsi jediný, kdo odešel. A ten Chris jí na to řekl: OK. Jo, aha, dobře. Super reakce. Nicméně policie se ho teda začala vyptávat na to,
od kdy do kdy je v práci a podobně, kdy naposled viděl svoji ženu a tak dál. A Chris teda uvedl, že Shannon naposled viděl v 5 ráno, když vstával do práce, a že mezi nima ráno proběhl emotivní rozhovor. On se strašně vyhejbal slovo hádka, on prostě nikdy neřekl slovo hádka. Vždycky řekl jenom emotivní rozhovor, nevím, jaký je mezi ním rozdíl. Podle mě se prostě hádali, ale dobře, byl to jakože emotivní rozhovor. S tím, že ráno své ženě řekl, že chce žít odloučeně. Že v podstatě řekl, že chce rozvíst, a nazval to emotivním rozhovorem. Já nevím, no, já si myslím, že to byla asi spíš hádka, ale dobře. No a takže se jako o tomhle se jako emotivně teda jako bavili, pak on odešel do té práce, protože jako spěchal. No a když mu nahlásili, že teda Shannon není doma, tak si myslel jako, že odešla, že zbalila děti a že teda on jí řekl, že se chce rozvíct nebo žít odloučeně, takže se teda jako zbalila a odešla. No a zatímco všichni pobíhali po tom baráku a hledali jak děti, tak Shannon, tak teda dejme tomu i nějaký stopy, tak Chris prostě stál na jednom místě u takového jako, se jsem jistá, jestli to bylo v kuchyni, ale vypadalo to trošku jako kuchyňský ostrůvek. A něco psal na mobilu. Prostě buď někomu četoval, nebo koukal na internet na nějaký zprávy. Prostě čuměl do telefonu. A já že, to tyhle chlape, co to jako je. No a potom se všichni teda přesunuli k tomu sousedovi jednomu, který měl asi nejlepší záběr z té kamery. A on ho začal přehrávat, ten záznam z té kamery, vlastně jak před policií, tak před Chrisem, byli tam prostě úplně všichni. A Chris se choval jako hodně podezřele, hodně. A já tady mám pro vás vlastně, jak se choval u toho, když přehrávali tu kameru. A ono to má 15 minut, fakt to nebudu pouštět celý, jenom abyste to viděli, jo. Tak Chris, tady ten týpek, co tady před chvílí stál, tak to je ten soused. Vidíte, že furt jako čumí do mobilu, jo? Já vím, že to ještě tam není jako puštěné, ale furt čumí do mobilu a očividně si s někým píše. Jen tak pro info. Jo, tohle je ten soused, to je prostě maník odvedle. Teď to tady vlastně jako, on ani na ten záznam nekouká, to je ten idiot prostě. Teď to tady vidíte, že on teda vyparkoval s autem, který stál na ulici, a couvá vlastně tohle jejich garáž. A couvá k té garáži vlastně tím zadkem, že nezajede úplně jako dovnitř, ale zajede do toho tím nakládacím prostorem, že jako tam zajede, takže není vidět, co tam jako vlastně dělá, jo. A víte, jak se frajer prostě drží za hlavu, přešlapuje, kouše se do rtu. Hrozně se jako potí, oni mu pak nakonec spadnou i ty brejle, protože se prostě jako hrozně spotil. Tak jen jako, aby se měli představu, jak vypadal u toho. Vidíte, jak je úplně spocený, zrychleně dejchá, vlastně ani nekouká na ten záznam, kouká někam úplně dopryč, úplně někam do faka. Tak jen, aby se měli jako představu, to je důležitý tohleto. Protože vlastně i hned potom, co to přehráli, tady ty záznamy, tak Chris odešel, ten se zdejchnul, ten prostě řekl, hele, musíme ještě něco zařídit, a odjel. A ten policajt tam zůstal s tím sousedem a ten soused mu říká, hele, to je divný, to je podezřelý, protože Chris normálně nemluví, prostě nic neříká, je strašně tichej. A teď tady u toho přehrávání prostě nezavřel pusu. A furt jako mektal a mlel něco a i úplně to stáčel na jiný téma, jako jo. Takže se to samozřejmě jako začalo řešit a říkám, i ten sám soused, který ho znal x let, prostě podotk, že se chová prostě fakt divně. No a navíc proti Chrisovi docela dost hrálo to teda, že začal měnit výpověď už takhle hnedka ráno, že vlastně tomu policajtovi řekl, že Shannon přišla kolem druhý, ale když zhruba po hodině přijel detektiv, tak mu řekl, že Shannon přijela v 1:44 ráno. Což za prvý, je divný, že nejdřív by si nepamatoval přesný čas a pak najednou jo. Za další přesný čas si prostě nikdo nikdy nepamatuje. To prostě jako, to se neříká. A tak to vypadá, že si to v hlavě jenom se sumíroval, aby mu to vycházelo nějakým způsobem, tak se dopracoval k tomuhle času.
No a další věc, která neseděla, tak řekl ze začátku, že hádka proběhla ve... Nebo že nejdřív řekl, že proběhla teda v 5, když stával do práce. No ale tomu detektivovi potom řekl, že proběhla ve 4, což ale v tu chvíli nevychází jako v hodinu. A znamená to, že ta hádka by teda trvala, nebo emotivní rozhovor, že by teda trval hodinu. Což on nejdřív popřel, on řekl, že řekl akorát, že se chce rozvíst a čau prostě. Třeba jí psal SMSky a doufal, že ho nepíše. No ale on už měl v tu dobu její mobil, to už měla policie. Což ale jsi mi nahrál vlastně, že to je v tom dokumentu a to mi přijde nejvíc příšerný, až se pak dopracujeme do konce. Když oni ten její mobil pak zapli, protože on byl vypnutý, když ho zapli, tak tam měla od kdy se SMSky, měla no, ale to bylo jako z jiného času. Třeba z 8 ráno tam měla, kde seš, nezapomeň, že máš dneska doktora. V 11 jí psal, volala mi policie, jedu domů, prosím buď tam, kde jste, a takovýhle SMSky psal, jo? Tak jen, abyste si pamatovali, až se dopracujeme do konce. A navíc teda hned po zmizení rozdávala rozhovory pro noviny nebo pro média, což zase není tak podezřelý, potřebovali to zmedializovat. Blbý ovšem je, že se v těch rozhovorech jako dost zvláštně směje a tak nějak se jako kolíbá a to, ale prostě se směje. Jakože, no směje, ne že se smál jako smál, ale on se tak usmívá pod fousy. Mám tady taky video. Zase nebudu ho pouštět celý, má prostě strašně dlouho, jen abyste viděli zhruba, jak vypadal u toho, když popisuje o tom, že se mu ztratila manželka a dvě dcery. To figure out like if they can get a scent, see where they went. If they went on foot, they went in a car, they went somewhere. And right now it's just like they've been on point, they're going through the house trying to get a scent and hopefully they can pick something up to where it's going to lead to something. Já nevím, jsem to jenom já, nebo opravdu vidím, jak mu trošku cukají koutky? She came home from the 15, she was still here. And like about 12:10 in that afternoon, her friend Nicole showed up at the door. Like I had texted Shanann a few times that day, called her, say, you know. Prostě já na něm vidím, že se směje. But she never got back to me, but she wasn't getting back to any of her people as well. And that's what really concerned a lot of people is like, she's not getting back to her, like if she doesn't get back to me, that's fine. Like she gets busy during the day. But she didn't get back to her people, which was very concerning, and Nicole called me when she was at the door, and that's when I came home. And then... No, takže... Koukám, že jsme se na tom shodli, což je fajn. Že strašně nesympatický člověk, ano, ano, je divnej, těž mi to tak přijde. Mluví tak divně, jak se u toho vlní, je nejistý, jo. Prostě fakt mi přijde, ne furt, teda, ale jak píše Emily, chvílema, jak kdyby se tak jako usmíval pod fousit, má takový strašně zvláštní výraz, tak prostě. No nicméně... Jak jsem říkala, dnešní případ není až tak dlouhej, co se vyšetřování týče. Protože Chris byl zatčen 15. srpna 2018. A to konkrétně na tom, že byl na detektoru lži, na který dokonce došel dobrovolně. Oni mu ještě říkali, víte, že to tady odhalíme, a že kdybyste byl vinej a přišel sem dobrovolně, tak je to úplně, oni mu říkali, že jako stupid. Jako úplně stupidní. A on jakože jo, jo, jasný. No a tím detektorem lži samozřejmě neprošel. A zeptali se ho, kdy viděl naposled, nebo jestli lže, kdy viděl naposled, jestli ví, kde je a jestli zapříčinil její zmizení fyzicky. Na všechno odpověděl, že ne a samozřejmě ve všech případech prokazatelně lhal, takže na základě tohohle si ho tam vlastně už nechali a sdělili mu, že je teda zatčen. No a i on jako říkal takový jako zvláštní věci, jo. Když se ho ptali třeba, jestli něco udělal jeho dcerám, tak on jim řekl, že je miluje k smrti. Jakože doslova řekl, I love them to death. Že miluje prostě k smrti. A to je hodně zvláštní jako slovní spojení a právě o tomhle psychologové mluví a označují to jako mimoděčné projevy viny. Že vlastně, když o něčem lžete a snažíte se to jako zakrýt, tak ale stejně psychika vám tam trošku některé ty slova nějakým způsobem jako protlačí a i když byste normálně jako miluju jak smrti asi nepoužili, tak ve chvíli, kdy ale ty děti jsou po smrti a vy to víte, že jsou po smrti, tak prostě to třeba řeknete, aniž byste vlastně chtěli a podle psychologů to už dost, tady to prostě jako vypovídá. Takže tak. Taky se ho mimo jiné ptali, jestli byl někdy manželce nevěrný, na to řekl, že by to nikdy neudělal a ona, že taky nemohla mu být nevěrná, protože by to jako věděl a nedává to smysl a že se jako milovali a že hned jak by o tom jeden začal přemýšlet, takže by to tomu druhému řekl, že by se jako nedrželi a bla bla bla.
K tomu se taky dostaneme. Po jednom z výslechů si vlastně vyžádal návštěvu svého otce, který kvůli němu přiletěl z té severní Karolíny do toho Koloreda, což je strašně prostě daleko. A tomu otci se přiznal, jenomže samozřejmě byli ve výslechové místnosti, takže nejen, že to je nahrávaný, ale prostě je to ještě navíc jako odposlouchávaný těma policajtama, takže vyloženě ty policajti to hnedka věděli. No a tomu otci řekl, teď dávajte pozor, že Shannon po té hádce, kdy Chris řekl, že se chce rozvést, takže v té hádce uškrtila svoje dvě dcery, Belle a Cici. A že on ji u toho nachytal, respektive že to viděl na chůvičce, tak tam běžel a chtěl ty dcery jako zachránit, ale že už to jako nestih. A byl tak naštvaný, tak ho to jako rozzuřilo, že jako nevěděl, co dělá, takže udělal jí to samý, takže jako uškrtil. A teď jako si všichni říkali, ježiš, tak to byla ale mrcha, navíc ty jeho rodiče tu Shannon moc nemuseli, takže jim to jako hrál do karet, že jako to je mrcha, ona zabila svoje vlastní děti, on vlastně jenom pomstil, dobrý. Tohle se teda řekl tomu tátovi a té policii. No a taky dal souřadnice místa, kde teda jsou ty těla. S tím, že Shannon byla zakopaná kousek od ropné mašinérie, protože tam pracoval u té ropné mašinérie. A ty holky, tady to vidíte, jo? Někde tady v tom jako byla ta Shannon. A ty holčičky byly přímo v té nádrži tady. Ropou. Jo. A teď se zamyslíme nad tím, co ten Chris jako řekl. Hele, kdyby nachytal svoji manželku, jak zabíjí jeho dvě děti, já osobně si myslím, že by jí spíš udal. Než aby jí škrtil. Ale dobře, můžem brát v potaz, že teda to byl rapl, že jí teda uškrtil, aby se jí pomstil. Já si myslím, že teda jako by to třeba nahlásil, ne? Že hele, manželka je zabila, já jsem teda v afektu ji taky zabil. Ale proč? Kdyby teda ty holšičky zabila ta jeho manželka, proč by je dával do barelu s ropou? Vždyť jako, kdyby je nezabil on a zabila je Shannon, tak by pro ty holčičky přeci chtěl jako pohřebné. Jako důstojný rozloučení přeci. Já chápu, že by zakopal někam tu Shannon, že by řekl, hele, ona je uškrtila, já jsem teda rapl, já jsem ji uškrtil zpátky. A zakopal jsem ji, už ji nechci nikdy vidět, asi bych to pochopila, ale proč by ty holky házel do sudu s ropou? No takže tohle policajtům samozřejmě od začátku nesedělo, protože je to prostě bullshit od začátku. No a u té nevěry, tak se přišlo na to, že Chris přeci jen milenku měl. Ta milenka se jmenovala Nicole, ale není to ta Nicole, co to hlásila policii, co tam jela, že nevěděla, kde Shannon je. To je jiná Nicole. Máme v příběhu dvě Nicole. Tahle ta Nicole je Chrisova kolegyně z práce. A já vám ukážu její fotku. Tohle je Nicole. A tohle je Shannon. Oni si jsou jako docela podobní. Nicméně tohle teda je Nicole, tohle se našlo v Chrisově telefonu. Tohle třeba konkrétně je fotka z doby, kdy Shannon byla s holčičkama v té severní Karolíně a psala svým kamarádkám, že si jí Chris odcizil a že s ní chce spát a blablabla. No tady máme důvod. Tadleta Nicole 2, sama kontaktovala teda policii po tom, co se dozvěděla, že Shannon a holky jsou zmizelí nebo že se pohřešujou. No a máme tady takový jako příběžíček číslo 2, protože Chris tady tý Nicole řekl, že se rozvádí. Ona sama teda věděla, že má Chris děti, ale údajně nevěděla, že je Shannon těhotná. Což ale je lehce zas divný, protože ona jako lezla k Shannon na ten Facebook a ona tam o tom mluvila hodně, že jako čekají konečně toho chlapečka a že jako jako těhotná, takže by to jako měla vědět, ale tvrdí, že to jako nevěděla. Což kdybyste to zapomněli ze začátku toho příběhu, tak jo, Shannon byla těhotná a ano, zabil kromě svých dvou dětí jako manželku, která byla těhotná, jen já myslím, že jsem to zmiňovala na začátku jenom jednou, tak aby se to nestratilo tady. No a Nicole prý doufala podle slov jejich kamarádů, že Chrisovi porodí jeho prvního syna. No, to je ale divný, že jo, když Shannon čekala kluka, který byl pojmenovaný Nicole, no to nám to trošku smrdí. Takže spousta lidí si myslí, že tahleta Nicole prostě Chrise tak nějak částečně jako vmanipulovala do toho, aby tu svou rodinu prostě odstranil.
A nicméně policie se k tomuhle nepřiklánila, nikdy to vlastně jako vyšetřovací verzi ani neřešila. A celý to dávají za vinu Kristovi. Navíc Nicole to všechno prostě samozřejmě jako popřela, že s tím nemá nic společného a že je úplně stejně v šoku jako všichni ostatní. Nicméně na internetu Mila Nicole vyhledávala, jak třeba smazat SMSky, aby je policie nenašla, a taky vlastně vyhledávala, kolik dostala žena za knihu, která hrála roli ve vraždě jiný rodiny. Ta žena se jmenuje Amber Fry a byla to milenka Scotta Petersona, který svoji rodinu a těhotnou ženu vlastně taky zabil. Je to takový podobně přes kopírák, ta Amber byla milenka toho Scotta. No a tady Nicole si hledala, kolik Amber dostala za knížku, kterou o tomhle románku se Scottem Petersonem napsala, takže to takové zlatíčko asi taky nebude. Nicméně prostě Nicole se neřešila, jediný, co ona sama vlastně u výslechu uznala, je, že jí trochu jako vadilo, že má Chris jako jinou rodinu, no. Tak to jako přiznala. Takže můžem se jenom hádat o tom, jestli ho k tomu donutila Nicole, nebo jestli se Chris rozhodnul sám. Nicméně Chris hledal nový byt a dům rodiny nabídl prodej ještě v den zmizení, ještě vlastně, když tam chodila policie, tak už byl normálně na realitním trhu na prodej. A tak to teda vypadá, že buď ho k tomu donutila ta Nicole, anebo se mu nechtělo platit za rozvod, řešit majetek, řešit děti a podobně, takže prostě rodinu jednoduše odstranil. Vyšetřovatelé si taky myslí a podle časový osy a pitvy to dává všechno smysl, že Chris zabil Shannon jako první, uškrtil jí, dle pitvy teda zřejmě ve spánku, což on teda popírá, tvrdí, že to bylo jako v afektu v té hádce. No a potom Shannon naložil do auta, a do auta taky naložil ty dcery bez sedaček, tělo jejich matky v prostěradle zabalený, jim uložil pod nohy na zadní sedačky a na místě ukrytu těl dcery zabil těma dečkama, uškrtil těma dečkama, bez kterých teda nemohli spát. Starší Bella o život bojovala a přímo dle Chris se o něj prosila a říkala mu, tatínku, nedělej to. A Cici se tedy nebránila, Cici šla jako první, Bella šla úplně jako poslední, takže Bella nejenže viděla vraždu své matky, protože ona údajně měla přijít do ložnice v rámci toho škrcení, tak ještě viděla vraždu své sestry a šla jako poslední. Což vlastně je prokazatelně i ten důkaz proti Chrisovi, že teda Shannon nemohla svoje dcery zabít, protože čas úmrtí holčiček je prostě pozdější než čas úmrtí Shannon. Tak pro informaci. 19. listopadu 2018 byl Chris odsouzen k 5 doživotním trestům a 84 letům navíc bez možnosti podmínečného propuštění. Takže aspoň, že tak, Chris sedí ve vězení, schnije tam. A potom, co jsme tady několikrát měli případy toho, kdy to policie posrala, spoustu případů, tak tohle je jeden takovej budíš jim k dobru, protože vlastně ty vraždy se staly 13. srpna 2018 a 11. listopadu už byly odsouzený, nebo Chris už byl odsouzený. Takže to trvalo vlastně dohromady jenom 3 měsíce, než se to podařilo prokázat, než se ho podařilo odsoudit, než našli všechny důkazy a podobně. Takže v tomhle tom myslím si, že jako dobrá práce policie, jediný, co si myslím, takže zřejmě bejt to na mě, asi bych víc prošetřovala tuhle s Nicole, protože to, že si Chris našel milenku, je jedna věc. Ona údajně, ta Shannon, byla taková jako hodně panovačná a tak dál. Takže budíš, to, že se mu třeba nechtělo platit za rozvod, mohl být jeden z důvodů, nicméně já osobně si myslím, že v tom prostě Nicole nějaký prsty měla. Byť už jen to, že by třeba naznačila, hele, kdybys neměl rodinu, bylo by to jednodušší, bla, bla, bla. Což prostě pro chlapa, který už tak byl nějakým způsobem mentálně někde jinde, asi zřejmě spouštěč. Takže to máme rodinu odvedle, no. Rodina ze žurnálu, která skončila trojnásobnou vraždou, vlastně čtyřnásobnou, protože, jak jsem říkala na začátku, že to nenarozený dítě, ten Niko, už byl vlastně pojmenovaný, tak vyloženě jméno Niko Woods byl taky vlastně předmětem prošetřování a Chris byl odsouzený vlastně za vraždu Belly, za vraždu Cici, za vraždu Shannon a za vraždu Nika. A bylo to teda těm doživotním trestům a těm 84 letům navíc. Aspoň tady nějaká spravedlnost fungovala, i když je to prostě příšerný. A to, že se zbavíte tělo svých malých dětí tím, že je hodíte do ropného barelu, je teda pro mě úplně asi něco jako neskutečného.
Navíc teda to, že na zadní sedačce vezl tělo jejich mámy a ty holky seděly u toho těla, mi taky přijde jako příšerný, že on už musel být hlavou prostě úplně někde jinde. To není možný jinak, no.